Vítáme vás u dnešního prvního vydání magazínu Štítarský SK speciál Ház. Dnes si shrneme celou podzimní sezónu. Začneme od prvního zápasu, což znamená 11. kolo, které se uskutečnilo 1. září v 15:15 a jeli jsme do Cerhenic, lépe řečeno do Jestřábí Lhoty, kde jsme vyhráli 8:5. Poločas byl pro nás 5:2, což znamenalo, že jsme se neměli za co stydět a se soupeřem, s kterým jsme minulý rok prohráli 15:3, jsme uhráli skvělý výsledek. Na reportáž se nyní podívejme. Dne 1. září 2012 náš tým zavítal na půdu Vrbové Lhoty a hrál proti týmu Cerhenice. Již v poločase jsme vedli 5:2 a tak jsme si mohli dovolit dostat pár gólů. Na konečné skóre 8:5 pro nás. Filip Ross a krajské štáby. Televize Falda. První kolo jsme hráli doma před svými fanoušky a přivítali jsme tým AFK Pečky, který je mimochodem velice silný a porazil tým FK Kolín. Bohužel i my jsme s ním padli, i když po velkém boji 5:3. Tento zápas byl velice dobrý pro diváky a na jeho reportáž se nyní podívejme. V prvním kole jsme na domácí půdě přivítali tým AFK Pečky. Bohužel s tímto týmem jsme prohráli 5:3, i když po velkém boji. Tento tým dokázal porazit například slavný tým FK Kolín. Vážení milí přátelé, a druhé kolo jsme měli volné, což znamená, abychom byli v plné tréninkové intenzitě. Jsme si dohodnuli přátelák s týmem Bečvár. Dohodli jsme si dvojpřátelák, jeden se hrál u nás, druhý se hrál v Bečvárech a nyní jsme zrovna hráli v Bečvárech. Bečváry neměli zrovna nejsilnější tým a proto prohráli 17:1. Na všechny góly se nyní podívejme. Volno ani náhodou. I když není zápas, hrajeme si přáteláky. Bečváry Štítary 1:17. Další kolo jsme hráli venku, poněvadž první kolo jsme hráli doma, takže o tom není pochyby. Zavítali jsme 23. září od 13:45 do Českého Brodu na Kutilku, kde jsme prohráli nejspíše s týmem kandidujícím na čelo tabulky 8:0. Myslím si, že tento zápas byl jednoznačný ze strany Českého Brodu, i když poločas byl jen 3:0. Na fotky se dívejme. Kutilka je pro nás zakletý stadion. Již pár roků jsme zde nevyhráli. Český Brod jsme naposledy porazili v okolní vesničce, a to 6:5.
ušel, byl ve Štítarech po utkání. Velice napínavé téma, které se hodnotilo mezi všemi trenéry a prostě bylo to ostuda. Minulý rok jsme Kšely 2krát porazili v obou zápasech, kterých jsme s nimi hráli. 39.2012, 14-15 nás poprvé tým Kšel poráží, a to vysokým rozdílem 6-1. Náš štáb byl u toho a dokonce natáčel celé utkání, takže na krátkou reportáž se nyní podívejme. Bohužel jsme prohráli. I stav 1-4 v poločase už tomu napovídal, že porážce už nic nezabrání. Na začátku utkání, jak můžete vidět, si ještě všichni hráči ruku podali, ale na konci tomu bylo už trochu jinak. První váženější šanci z našeho pohledu měl Kuba Miškovský, podívejte se na ní. Ovšem celkem dobrým zákrokem můj zlikvidoval golman Kšel. Další šance se rýsovala z rohového kopu. Tady vidíte na zpomaleném záběru. Další šance hostujícího týmu přišla také po rohovém kopu, i když dle mého názoru další rohový kop už být neměl, můžete se sami podívat. No, a to vidíš i ten nákop jako... Už být neměl, můžete se sami podívat. No, a to vidíš i ten nákop jako ten klub, jo. No, a to vidíš i ten nákop jako ten klub, jo. Tak a tady vidíte jednoznačný omyl, který způsobil to, že jsme nedali góla, poněvadž pan rozhodčí viděl offside, který však mladší žáci píská až do vápně. Udělejte si z toho obrázek sami, nebudu to... Již zde byl dle mého názoru faul. A tady to... Tak to je asi tak vše zajímavé z tohoto zápasu. Já vám děkuji za použití do Štíterský SK speciál Half. A pokud se budeme koukat na další kolo, měli jsme los a podruhé jsme jeli do Vrbové Lhoty, tentokrát na utkání opravdu s Vrbovou Lhotou. Píše se 6.10. roku 2012 a náš tým poprvé okusuje Vrbovou Lhotu. O 13.45 se hrálo a Štítary poráží Jestřábí Lhotu, lépe řečeno Vrbovou Lhotu, 1-7. Poločas byl sice jenom 2-0, ale to jen proto, že jsme neriskovali. Další kolo jsme se hráli ve Vrbové Lhotě a proti Vrbové Lhotě. Poločas byl jenom 2-0, ovšem druhý poločas jsme zvládli poměrem 5-1, což znamená, že jsme vyhráli 7-1, což je super, ne?
Nebovidy, to je soupeř, se kterým si dáváme věčně přáteláky. Občas ji vyhrajeme, dost často prohráváme. Ovšem 14.10.2012 ve Štítarech, ve Štítarském údolí od 13.45 tomu bylo jinak. Štítarský SK vyhrál 4-0, i když samozřejmě nebráním se tomu, že mohl dát 10 gólů. Poločas byl ošidný stav 1-0, že jo, pokud se člověku povede uránit, je to dobré. Nakonec jsme dali ještě 3 góly, což znamená teda konečný stav 4-0. Nebovidy zrovna v tento den neměli co nabídnout, takže jednoznačně výsledek. Nebovidy zrovna tento den neměli co nabídnout a tak jednoznačná výhra 4-0 napovídá o našem výkonu. I když ten výkon z hlediska stavu v prvním poločase 1-0 nebyl až zas tak oslnivý, na Nebovidy to stačilo. Další týden jsme zavítali na hřiště týmu Poděbrad, který byl momentálně první v tabulce a byl to velice zajímavý zápas. Hrálo se to 20.10. od 10 hodin, byla to sobota a Štítary si připisují nejvyšší porážku dosud, což byla porážka 12-2. Hráči se sadili s trenérem, že nedostanou více jak 10 gólů. Nedostali, ale stejně běhali na tréninku, protože je dostali 10 přesně. V prvním poločase otevřel skóre hráč Poděbrad, ale potom jsme dělali také góla a to zásluhu Filipa. A v druhém poločase Filip přihrál Ondrovi na dalšího góla, což znamená konečný. V tomto kole jsme zavítali na půdu Poděbrad, kde byla veliká mlha. Ovšem hráči se s tím vypasovali a brzy jsme již inkasovali. Konečný stav 12-2 odpovídá za vše. Poločasové skóre 6-1 je celkem ještě příznivé. Kam jsme jeli na další kolo, protože vám to nyní hnedka řeknu. Nejeli jsme nikam, měli jsme hrát doma, bylo to 28.9. od 12.15, kdy jsme měli hostit Radim. Bohužel nepříznivé počasí zařídilo to, že utkání bylo odloženo a tak se vrhneme hnedka k dalšímu kolu, které se hrálo mimochodem 4. listopadu roku 2012 od 9.30 v Milovicích. Bohužel jsme počítali s tím, že vyhrajeme, ale náš sen se nám nesplnil. Vstávali jsme brzo ráno kvůli tomu a bohužel dopadlo to, jak to dopadlo, dostali jsme bůra. Máme jim co vracet, teďka už budou uzdravení hoši, tak snad kluci vyhrajeme. Utkání v Milovicích nebylo podle našeho plánu, spousta zahozených šancí způsobilo stav 5-0, což znamená, že
jsme utrpěli porážku, kterou jsme nečekali. Bůra jsme opravdu nečekali, ale budeme se jim to snažit vrátit. A poslední kolo se hrálo 10.11. roku 2012 od 10 hodin, kdy nás hostila Jestřábí Lhota. Poločas byl dokonce pouze 2-1, jenom doplním, Jestřábí Lhota je další kandidát na zisk prezidentského titulu. Jestřábí Lhota štítali konečným skóre sice 5-1, minulý rok jsme teda vyhráli, ale letos měli oni silnější tým, ale musím podotknout, že jsme vedli 1-0. Na Jestřábí Lhotu se nám jako již pravidelně daří, což znamená, že je dlouho trápíme, bohužel tentokrát to nevyšlo, minulý rok jsme je tedy porazili, ale letos to nevyšlo a i bez trenéra jsme ukázali, že hrát fotbal rozhodně umíme, takže se není za co stydět. Na příčky hodnocení hráčů a průměr známek první skončil Honza Vobořil, sice hrál nejméně zápasů, ale měl nejlepší průměr 1,7%. Druhý skončil Filip Ross 1,83, třetí, čtvrtý Ondra Nejman a Kája Švarců 2, pátý Kuba Miškovský 2,5, šestý Tomáš Opolzer 2,16, sedmý Lukáš Kroupa 2,25, osmý Milan Kovařík 2,58, devátý Láďa Hecl 2,61, desátý Vojta Šetkovský 2,9, 11. až 12. Matouš Maršík Tomáš Nedvěd 3,25, 13. Martin Bureš 3,44, 14. Krištof Wilc 3,5 a 15. 16. Kuba Neprášek a Filip Nováček. Za pozornost a u příštího vydání magazínu Štítarský SK Special Half se budu opět těšit. Děkuji.